Ahoj, já vás vítám u nového videa a tenkrát to bude ze hry Luminosity. Přesně tak, já vím, že minulý týden nevyšlo žádné video, ale je to kvůli tomu, že už nemám vůbec čas a musím se vám k něčemu přiznat a to je to, že se hrozně bojím toho, že to nebudu asi stíhat, jakmile začne škola. Nejsem si vůbec jistý, jak začnu stíhat YouTube, protože vždyť já vlastně na to budu mít možná jenom jeden den ze dvou týdnů, jo? Prostě jedno video za dva týdny možná vyjde, až začne škola. Bude to zajímavý, ale snad to nějak překonám. Ale zatím my jsme se měli užívat a je možné, že tenhle týden nevyjde žádné video až na tohle. Znovu se omlouvám, ale je to znovu kvůli tomu, že já nestíhám. Tak doufám, že se užijete video a jdeme na to. Tak jo, skončili jsme tady. Kolem toho už jsme odklikali, já jsem to si už zkoušel, protože tady je hodně jako těžkých puzzlů vlastně. A já jsem potřeboval nejdřív zjistit, jak na to. Takže tohle video by nemělo být tolik, jakoby, že o ničem. Nejdříve vylezeme sem nahoru a zde máme tohle. A potřebujeme, tady máme takhle různý kousky a potřebujeme je sem dát. Jo, takže, aby bylo jasno, že já jsem se trochu snažil tady něco udělat. Tenhle kousek, tak ten pokud si dobře pamatuju, takže jo, ten patří sem. A teď to začne být zajímavý, protože já už si to nepamatuju. Tohle ne, to sem určitě nepatří. A tohle jsem taky ne. Tohle bude hodně zajímavý. Počkat, to byl... Jo, to byl on. Tenhle tam patří. Jo. Je to docela těžký, popravdě, ale... Že jo, já už si to trochu pamatuju. Což znamená, že... Stejně to asi nezvládnu z hlavy. Tenhle velký možná patří... Ne, ten patřil někam sem. Myslím. Tady. Možná. Uvidíme. Teďko ještě to nechám bejt. Takže, teďko. Tenhle patří sem. Jo, a tady, počkat, kde je tenhle ten, tak ten patří sem. Tenhle rovnej, tak patří dolů. To si pamatuju ještě. Počkat, to jsem dal špatně. Takhle. Tohle jsem si ještě tak nějak pamatuju. Ten jsem nechtěl. Chtěl bych tenhle. Výborně. A tenhle bude patřit možná. Výborně. Tak dobrý, ještě trochu si to pamatuju. Tenhle, jo, ten byl tady. Dobře, tak ten jsem omylem teď vzal. Ne, ten sem určitě nebude patřit, tenhle taky ne. Zajímavý. Ne, a jo, já jsem vzal tenhle. No. Jinak věděli jste o tom, že YouTube jde znovu do kompru. Že ne, to jsem... Proč jsem to udělal? Možná, ježiš, možná to udělám i samostatný video, když vím, že to nikoho nebude zajímat na mém kanále. Ale proč ne, aspoň nějaký video vyjde a budu moc říkat, že video bylo. Takže to máte tak. Tohle se dám sem a teďko, ono to začíná být čím dál lehčí. Jo, jsem tenhle.
A tady zase tenhle ten. Tohle si myslím, že mi dělalo. Jo, tohle to mi trochu dělalo problém. Ono, jak je to právě, že ho i z obráceně a potom je tam to i vlastně ohnutý, tak to špatně. Ne jako vždycky, ale jinkdy se to špatně rozeznává. Teď já nevím, jaký už jsem použil. Tenhle, jo, tenhle jsem ještě nepoužil. Kam by mohl jít? Tady. Ne. Ten by mohl jít sem. Jo. Potřebuju ten vedle, ten je tenhle, že jo? Jasně. Tady to bude ten velký, teda. A teďko potřebuju tenhle. A tenhle ten se nepoužil taky. Ale to je on, jo. Tak to jsem nečekal. Tak, teďko se vlastně dostane energie dovnitř. A rozsvítí se i pinball. A tady to docela dlouho trvá. Tak dobrý. A teďko musíme dovnitř a zahrajeme si vlastně pinball. Což já ten pinball miluju. To je prostě hra, kterou já mám hrozně moc rád. Jestli neznáte, tak je to, že se natáhne a tady je tady kulička. Normálně funguje úplně jinak než teď tady, ale musíte vlastně dostat kuličku na tenhle první jackpot tady. Potom na druhý ten je tady. Pokud si to dobře pamatuju, tak by se to měl udělat. Měl bych to udělat nějak. Problém je, že ta kulička tam spadne. Takhle možná. Ne. Takhle ne. Že by tady, já vím, že to takhle nějak bylo. Jo, takhle. A první jackpot. Tak, a teďko druhý. Ten byl vlastně podobný. To se jenom hodil vlastně níž. A tenhle ten se hodil někam trochu jinam zase. Se myslím. Jo. Omlouvám se, že už to takhle vím, jo. Tak, tady máme token. A ten dáme tomuhle svému chlápkovi. Tak a ten nám dal, to je, ten nám něco dal a to podle mě musíme dát do těch poštovních schránek. Omlouvám se, že teď to vím, ale že tam to jsem věděl, tohle už nevím, já jsem jenom potřeboval vlastně, aby to video nebylo vlastně o ničem, nebo aby jsem si třeba poprvé i ulehčil stříhání, aby to nebylo tak nudný. Jo, musím tady. Počkat. Co to? Hello? Co to je? Tuhle věc jsem vždycky chtěl domů. Já bych rád. Já radši. Počkat, takže já vezmu tenhle ten. Nemůžu to nějakým způsobem vymazat, jo? Já to tak nemůžu přepisovat. Ale já nevím, počkat, co to je?
Toho jsem moc nepochopil. Co tady? Tak jo. Popravdě vůbec netuším, jak mám na tohle přijít. Ale podívala jsem se do manuálu, jo. A máme dát 32. A teďko. New, no. Dvojitý Včko. Nebo je W, new. A teď už se to nepamatuju, jak to bylo. New ST. Takže S. A to. Jo. Vůbec nevím, jak jsem na tohle měl přijít. Jo, a tady zase něco. Řekněte mi. Jak na tohle má člověk přijít? Já tady nic nevidím prostě. Jo. Tady nic není vidět. Takže já to udělám podle manuálu, protože nějak prostě nevím. Jak na to mám přijít? Neřekne mi to třeba on? Ne, neřekne. No, tak já se omlouvám, ale já si to udělám. Všechno? Podle manuálu. 24. Lightwell. A. ST. Takže S. A. T. Tak jo. A teď. Teda další. LAN. Spinner. Jo, jinak. Spinner, ano. Feature spinner. Jo. To se zrovna pěkně hodí. No, hodilo by se to před několika měsíce, ale to je jedno. Je to jedno. Jaký spinner house tady je. Jo, takže ještě jedno slovo. One spinner house. Tak, a teďko tenhle. Eight. Piano. Garden. Square. A je to. Tak jo. Ne, tam jsem nechtěla, aby si šlo. Já chci, aby si šlo. Oh, takže my jdeme do toho otáčícího domu.
Jo, to je super. Jinak, jenom by mě zajímalo, jak tam půjdeme. Kámo, nevíš, jak tam půjdeme? Třeba ty? Ne. Potřebovali bychom Given. Potřebujeme se někam, potřebujeme se jakoby dostat dál. Jak ale se máme dostat dál, nevím. Počkat. Sejdeš? Jo, jdeme. Lidi. Hasiči. Opatrně, ještě by si spadla. To by byl špatný konec hry. Tak tohle bylo dobrý. Prej takový. Kdo to je? To už jsi ty? A ta Lumi. Ne, řekla ne. Prostě to. Počkej, a kdo seš ty? A ten chlápek ne, potom najednou řekl, počkat, to nejseš ty. Tohle bylo hodně dobrý. To mě moc nezajímá, i když je to určitě hodně důležitý v příběhu. Jo, ale nechce se mi to vůbec číst. Když to, když tak nějak zpomalte video a potom si to nějak zastavte a to. Že si to můžete když tak přečíst, ale já teďko. Ne, já nechci. Takže tady máte text, zastavte si ho. Pomalte si ho, je to na vás. Ale máte ho tu. Tak jo, takže. Jo. No, vím, že možná natáčím dost dlouho, ale víte, často to bývalo přece jeden díl rovná se jedna kapitola v příběhu. Nebo jako jedna část hry. Takže a to udělám i takhle, protože, jako znovu, protože já asi začnu dělat další video. Jako bude to asi nejlepší. Takže jsem rád, že jste se na tohle video dívali. Pokud se vám líbilo, můžete dát like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a napište mi, co se vám nelíbilo. Samozřejmě napište mi to do komentářů, jo? Uslyšíte mě zase příště a ahoj!